Já vás moc zdravím a vítám vás u 4. dílu mého projektu Restart. V minulém díle jsme se podívali do společnosti Hac, kde jsem si vybírala okna a dveře, a dnešní díl se bude odehrávat v rodinné firmě Syrový, kde s Katkou budeme ladit moji koupelnu do nového domu. Jak jste si mohli všimnout, na obličeji mám nasazenou roušku, a to znamená jediné. Odpadla mi ranní rutina, ušetřila jsem 2 hodiny času, kdy jsem si malovala jenom horní polovinu obličeje. My samozřejmě beze srandy dodržujeme všechna vládní nařízení, takže krom roušek i 2metrové rozestupy. Předchozí díl jsme ještě stihli natočit bez roušek, ale ten aktuální už se bez nich neobejde, tak doufám, že to pochopíte a budete to kvitovat. A vedle mě už stojí obchodní ředitel rodinné firmy Syrový, pan Matouš Syrový, který nám o sobě řekne pár slov. Dobrý den, Míšo. Jmenuji se Matouš Syrový a jsem obchodním ředitelem společnosti Koupelny Syrový. Jsme rodinná firma, která se přes 30 let zabývá prodejem obkladů, dlažeb a kompletního vybavení koupelen. Nyní se nacházíme na našem novém pardubickém showroomu. Máme zde vyprezentováno 50 moderních vzorových koupelen, které ctí nejmodernější trendy. Naše firma si zakládá na kvalitě, designu a osobním přístupu. Pojďme vybrat vaši vysněnou koupelnu. Jdeme na to, Matouši. Nyní se nacházíme v naší nejprodávanější sérii Santiago. Jedná se o velkoformátovou dlažbu v imitaci betonu, která má do detailu zpracované linie kresby, vynikající povrch na údržbu a zvýšenou tvrdost. Zde máme vyprezentovaný prostorný velkoformátový sprchový kout v 8 mm skle s magnetickými dojezdy. Jedná se o sprchový kout ošetřený clean kontrolem, který zamezí ukládání vodovodního kamene na sklo, takzvaně ideální na údržbu pro paní domu. Velkou výhodou tohoto sprchového koutu je jeho čištění. Sklo se dá vyklopit a poté je jednoduše vyčistit. Zde máme vyprezentovaný designový sprchový žebřík. Velkou výhodou tohoto žebříku je vystouplé rámování, tudíž se tam bez problému umístí ručník. Tady bych vám rád představil skřínku z rakouských desek Egr. Velkou výhodou této skřínky je do detailu propracované kování, takzvaně není problém s tím bouchnout a bez problému to dojede. Tak Míšo, já jsem ti chtěla představit obklad a dlažbu, kterou jsem k tobě vybrala. Tak já jsem vybrala pro tebe tady ten typ dlažby z několika důvodů. Z důvodu toho, že se vyrábí ve velkém formátu jako tady v 75x75, což vlastně pomáhá prostorům k tomu, aby působily hodně velkoryse prostorem. A další výhodou je, že je velmi odolná, tvrdá, ale z pozice designu praktická na údržbu, zapadá vlastně do toho industriálního stylu, je šedá, tudíž je hodně nadčasová a pro tebe bude velmi praktická, protože má tu strukturu, kterou má. No právě ta dlažba probíhá potom celým domem, takže se to krásně propojí. Zrovna tady je vybrané topné těleso, u kterého, když opomenu to, jestli preferuješ vlastně příčky pro odkládání ručníků v kulatém designu nebo v hranatém, tak zase jsme u toho, že industriál vyžaduje jak takovýhle tvar, tak zároveň i barvu. A tady bych se zastavila u toho, že barva na topném žebříku je strašně důležitá, protože třeba jakýkoliv chromový žebřík v provedení chromu snižuje výtopnost toho žebříku, což spousta lidí neví. Takže u tebe konkrétně i tenhle ten povrch, i tento tvar z důvodu zase praktičnosti a celkového toho designu, vlastně toho směru, v kterým to ladíme. Perfektní. A právě další skládací místo na ručníky nepotřebuju tím pádem, protože tam ty ručníky budou tam takhle zavěšený, takže absolutně ideální. Za mnou vidíte vyprezentovaný podomítkový sprchový sloup Krotos. Jeho velkou výhodou je jeho cena, kvalita a design. Jedná se o dotykové zapínání a vypínání. Další velkou výhodou je termostatická hlavice, kde lze nastavit stálá teplota a když přijdete do koupelny, tak vás voda neupaří anebo neochladí.
Další velkou výhodou tohoto sloupu je jeho provedení hlavice, kde má v sobě perlátor, který vám vzdušní vodu. Tím pádem je voda na pokožku příjemnější. Zde mám vyprezentované keramické volně stojící umyvadlo Cory, které zapadá do hodně designu koupelen. Nadále zde vidíte vystavenou podmítkovou baterii Keria. Její velkou výhodou je zabudování ve zdi, tudíž máme zde bezproblémovou údržbu za umyvadlem, nevznikají tam žádné spáry a výborně se udržuje. Teďka s Katkou budeme řešit baterie a typ umyvadla. Já jsem ve svém bývalém bydlišti měla stojánkový baterie a Katka mi brala podomítkový. Můžeš nám říct, Katko, proč? Málo lidí ví, že při výběru baterie je důležité myslet i na umyvadlo, tak jako máš ty. Úplně ideální k podomítkové baterii. Tenhle ten typ umyvadla, kde výška vlastně toho samotného umyvadla je zhruba 10 až 12 cm a je to hlavně z důvodu toho, jak dopadá voda do umyvadla, tak aby co nejméně vlastně stříkala kolem a měla se s tím co nejméně práce. Takže kvůli Maxovi potřebovala koryto aspoň 40 cm, až se bude čistit zuby. Tak to asi tady neovlivníme. Každopádně další výhodou toho umyvadla je materiál, z kterého je vyrobený a působí velmi, velmi jemně i právě do toho industriálního stylu, protože je tenkostěné. A k té vlastně umyvadlové baterii jsem vybrala do setu i vlastně baterii do sprchového koutu. Protože vím, jak krásně zpíváš ve sprše, tak jsem ti vybrala i ideální mikrofon pro tebe. Samozřejmě jsem vybrala tu sprchovou baterii ve stejném designu jako tu umyvadlovou. Její velká výhoda je, že je termostatická, tudíž vlastně si předvolíš teplotu vody, kterou budeš mít vlastně stále a potom už jenom přijdeš a tlačítkem zmačkneš a pak už vemeš jenom mikrofon a zpíváš a je to samo. Teď se nacházíme v koupelně, krom vany si tady Míša vybrala i nábytek do koupelny. Je to tahle konkrétní barevná kombinace, takže černý mat se světlým dřevem a krom toho se to dřevo objevuje i v ostatních místnostech u Míši doma, například v šatně a podobně. Takže jsme to chtěli nakombinovat, aby se ta koupelna nezdála nějak oddělená od toho domu, aby to celé působilo jako celek. Tak Míšo, tohle je konkrétní vana, kterou jsem ti vybrala. Původně jsme zamýšleli mít volně stojací vanu vlastně v prostoru. Vzhledem k dispozici tvojí koupelny je to jenom částečně volně stojací vana v prostoru. Je tou nejdelší stranou přisazená ke stěně. Poprosila bych asi pana Syrovýho, aby nám řekl něco o typu materiálu, protože jsme vybrali litý akrylát a ten má několik výhod pro tebe. Jak zde paní Šindlářová říkala, jedná se o vanu ze sanitárního akrylátu. Velkou výhodou sanitárního akrylátu je jeho nenasákavost, tudíž když se člověk bude používat různé šampóny, čističe, vana časem nezežloutne. Další velkou výhodou této vany je její teplost. Tudíž když člověk v této vaně leží, necítí se chladně a lépe zrelaxuje. Já jsem chtěla říct jenom to, že v bývalém bydlišti jsme měli obrovskou výřivku, kde jsme tak jako potom po napuštění vody všichni plavali, takže určitě ta menší velikost je pro mě příjemnější a taky jsme kvůli bezpečnosti Maxe volili vlastně zaoblený rohy, protože zrovna Maxíček, který zakopne i očáru, by si mohl rozrazit hlavičku na kluském povrchu, takže i z důvodu bezpečnosti jsme brali přesně ten typ vany. Tak, nyní se nacházíme v úplné novince roku 2020. Tato série se vyznačuje kombinací betonové stěrky, kde je použita velkoformátová dlažba v rozměru 75x75, která má krásnou prokresbu dekoru. Nadále je doplněná o barevnou imitaci metálu, který zajímavě splyne s betonovou stěrkou. A věřím, že spousta z vás patří k milovnicím dekorativní kosmetiky jako já. A já jsem teda trošičku rejmen na uspořádávání věcí, takže tato moje vybraná skřínka v sobě obsahuje už sorter, takže já si zvlášť naskládám make-upy, štětce, stíny a tak dále. A bude to pro moji orientaci ráno, když se připotácím do koupelny, určitě jednodušší. Takže to se mi na té skřínce strašně líbí a do spodního šuplíku uvažuji dát žehličku na vlasy, fén a kulmu. Nadále zde máme černý nábytek od výrobce Excellent. Jedná se o rakouské desky Egr, které se vyznačují vynikající kvalitou a fantastickými dojezdy.
Nacházíme se v novince 2020 série Noja. Jedná se o sérii v imitaci kamene, kde je kombinace pásek 15x60 s rozměrem 75x75. Jedná se o vysoce propracovanou dlažbu od španělského výrobce Azulev. Tato dlažba se vyrábí v 5 rozměrech a 5 odstínech. Pane Sirový, já bych vám chtěla moc poděkovat za vaši pomoc s výběrem mojí vysněné koupelny. Teď děkuji za návštěvu a budu se těšit na výsledek. A v příštím díle už se můžete těšit na natáčení z kuchyňského studia Pelc. A pane Sirový, fakturu za to zrcadlo a za ten bordel, co tady Maxim udělal, mi prosím vás pošlete. Jdete na to. Super.